Místo, na kterém se teď nacházíme, je poutní místo Provodov Malenisko. Vzniklo na začátku 18. století, kdy mlynářka Laštovicová, která žila tady pod kopcem, měla několik prorockých snů a v jednom z těch snů jí byl ukázán andělem pramen léčivé vody v lese. Nad tímto pramenem později byl vybudován tento pozdně barokní kostelík zasvěcený Panny Marii Sněžné. Nejvýznamnější památkou v tomto kostele je oltářní obraz Panny Marie Kojící, který pochází z Vídně. Má ještě jeden podobný obraz, který se nachází v Purkersdorfu na západě Vídeňského lesa. Tento obraz přitahoval pozornost především maminek a žen, které zde chodily jednak děkovat za svoje děti, jednak prosit o svoje děti. A myslím si, že do dneška je to místo, které přijme úplně každého. Lidé, kteří sem chodí pravidelně, se zde cítí v podstatě jako doma. A i nejenom poutníci, ale i návštěvníci, běžní turisté, cítí, že na tomto místě se jich dotýká takové zvláštní tajemství. Někdo by řekl genius loci, ale nám se zdá, že je to ještě něco víc. My tomu říkáme provodovské ticho, kdy člověk vlastně v tomto tichu může zaslechnout ty nejhlubší otázky a trápení a bolesti, které člověk má ve svém nitru. A vlastně na tomto místě toto všechno může složit, může vydechnout, může se nad svým životem zamyslet. A proto návštěvu tohoto místa každému doporučuji, protože toto je opravdu posvátné místo.